Pan Odvárka je tady. Byl jste tady minule. Já jsem se neptal schválně. Tohle je dobrý. Dobře. Jak by to vypadalo, ta regulovaná prostituce? Co by prostitutka musela udělat, aby byla z ní podnikatelka? Tečka. Tak my bychom počítali s tím, že by mohla být ve stejném režimu, jako jsou herečky. Jako herečky. Říká pan Michálek z Pirátů. Pro mě jako muže, který žil jenom s herečkama, je to něčím bolestný, ale nic proti tomu, protože ve stejném režimu jsou spisovatelé, taky právníci a řada jiných profesí. A panu Michálkovi se to nějak spojuje, prostitutka, herečka, ale zas mu nechci křivdit, protože pravda je, že on je velkorysej. Jak by to vypadalo? Počkej, to nebudeš říkat znova už. On je velkorysej, protože jeho partnerka, jak vidíte, se věnovala takovému herectví, který je přinejmenším zvláštní, čili noze mu upřít, že v tom je trošku volnomyšlenkář. Tohle je taky dobrý. Uhlobaron se má ve vězení starat o zvířata, rostliny a nejspíš nenastoupí. Všimněte si, že z vězení se stává něco, kam chodí jenom ten, kdo tam vyloženě chce. Jako povinný to asi není. Do redakce v centru Prahy přišel podezřelý balíček. Nebyl nebezpečný. To je zpráva. To je bomba. Přišla jim asi pošta. Tohle typický ruská televize představila ultramoderního robota. Šlo o člověka v kostýmu. To jsme tu dělali pro děti v 60. letech. Na Šumavě se možná otevře cesta hraničnímu přechodu, ale žije tam chráněný tetřev. Už to jako ten titulek avizuje. Jde o pěší přechod, ale je třeba se domluvit s tetřevem, jestli ho to nebude nějak rušit. Tak to by bylo všechno.